jasný. To vedro, už aby to skončilo. Na, napij se bublináry. Je krásně ledová a osvěží tě. Díky. No jo, no, někdo má vedro rád, jako třeba já, a někdo ho nesnáší. A co vy? V dnešní Lolimanii se podíváme na to, že v některých situacích jsou dva typy lidí. Někteří to mají tak a jiní zase jinak. Thank you.
našli jste se v tom? Podle mě určitě jo. Tohle si úplně říká o druhý díl. Napadá mě spoustu dalších situací, ve kterých jsou jen dva typy lidí. Chtěli byste druhý díl? Napište nám do komentářů. A my se loučíme. Užívejte si vedra a pokud ho nemusíte, tak ho prostě nějak přežijte. Můžete se třeba schladit naší oblíbenou Kubík Play bublinádou. No a my se na vás budeme moc těšit zase příště. U dalšího videa. Čau, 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 čau. Pac a posu, ahoj. Dneska nějak smrdíš. To já ne, to moje dílo.